Já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a jak vidíte, tak opět vysíláme z prodejny La Gabriela v Opavě, která se nachází na Ostrožné 38. Pokud jste zdaleka a aktuálně ještě neznáte naše stránky, tak jsou to www.lagabriela.cz. A děkujeme značce Monary, která vyrobila tak nádherné kousky, ale tentokrát se nacházíme úplně v jiné barevnosti. A my se teď půjdeme podívat na video, cože jsme to, jakže jsme to kombinovali a jaké barvy můžete očekávat na našich stránkách www.monary.cz. Kde začít v tak nádherné kolekci značky Monary? Já začnu záměrně u svetru, protože ty svetry jsou tady za mě topka největšího charakteru a tento svetr už ze sebe prostě nechci sundat. Cítím absolutně fantasticky a není tu jenom tento svetr, do kterého jsem se zamilovala, bohužel, ale jsou tu další dva mý favorité. Proč? Milé ženy, skloubit, copánkový vzor, hvězdu, kamínky a do toho ještě kohoutí stopu, to je doslova majstrštěk. A já bych řekla, že tento svetr označuje dobu, kdy umíme opravdu nádherné výplety, úplety, to ještě nebylo, zkombinovat právě tu smetanovou, zelenkavou, černou. Dolů už stačí dát pouze černý spodní díl a máte vymalováno, je to hotovo, nemusíte nic vymýšlet a přesto jste absolutně aktuální. Ten svetr umí omladit, umí spoustu věcí. Další kousek, který tady je top, tak je svetr na zip, kohoutí stopa, opět v kurzu. Jemné 3D, ale opravdu jenom jemné. Tady podotýkám, že když někdy říkáte, že ty 3D chloupky a tak dále jako přidávají, tak tady ne. A mě baví, že je teda propínací, oboustranný, dvoucestný zip, takže je to paráda. A opět trošičku jinak ty vzory provedené, ale zase, ať už si vyberete ten nebo ten, ať už se vám víc líbí materiál bavlna nebo tady tento měkonký, tak vždy sáhnete dobře, protože toto jsou prostě opravdu stylové kousky, které bych řekla, že se povedly na jedničku.
nemilujete tyhle ty vzorované, zajímavé kousky, jste spíš minimalisté. I pro vás tady máme kousek. A to je báječný svetr do jemného V s raglanovým rukávem v zelené, která je prosím do teplého odstínu, takže kdo se trošičku vyzná v barvičkách, tak milé ženy, pozor, tady toto je teplý odstín zelené a velice, velice hezky vypadá právě na podzimních typech. Samozřejmě, že i ženy, které mají šatník na té černé, tak pro osvěžení mohou dodat tento báječný svetr. A co s ním dělat dále? Pojďme se podívat na jednu síťovinku, která tady je fantastická a vy ji uvidíte i na videích, protože kolegyňky hodně vrstvily pot. Mně se líbí, že tentokrát má stojáček, který opravdu jako může vykukovat z těch svetříků, může dodat do toho designu, do toho stylu ještě něco jiného. A my se pojďme podívat na další video, kde já mám na sobě, bych řekla, hodně podobný střih. Je tam teda zípík na straně, je to všechno černé, ale vypadá to prostě trochu jinak. Takže ruláček, neruláček, stojáček, nestojáček, nádherný kousek do vašich dámských šatníků. Já ráda kombinuju Monary s Beate Heyman, protože mi přijde, že ty kousky se krásně spojují. A teď jste viděli na videu právě eko kůži. Já se k tomu dostávám, proč ta kůže je koženka. Kdo si pořídil koženkové z eko kůže, kalhoty, jakýkoliv kousek v minulých letech, tak pozor, milá, že nevytahujte. Vytahujte, vytahujte, protože neskončilo toto období, kde se nosí, takže paráda. Mě baví na Monar, že ty kalhoty dělá tak, aby to bylo na bavlně, takže jsou opravdu prodyšné a jenom ten zátěr na té bavlně je kožený. Takže kalhoty, které dýchají, zvládnou s vámi prostě dlouhé cesty v autě a přitom vypadají tak, jako by byly prostě kožené. Kalhoty, které mají vyšší set, jsou to klasické cigaretové kalhoty a prosím, dosti, dosti dlouhá nohavice, takže kdo má rád podpatky, kdo je vyšší postavy, například 1,80 m, bude jásat, protože tyto kalhoty jsou na dlouhonohé, parádní. Sukně už jsme si ukázali, ta je za mě takový ten kousek, který tady zasvítí, i v šatnicích vám zasvítí. Udělá hodně parády a přitom zůstává černý. No a poslední kousek, který je tady z ekokůže v téhleté kolekci, tak vidíte na mě bundičku, která je kropnutá schválně do pasu. Je to teď obrovský trend těch kropových vrchních dílů. A samozřejmě je to výzva na vrstvení. Všichni, kteří jsme v módě, milujeme módu, tak milujeme vrstvení, protože to tam přidává něco wow, něco šťavnatého, něco prostě, co chcete nosit, chcete se s tím hrát. Já chápu, že pro mnoho z vás to může být složité. Každopádně jenom to jednou vyzkoušejte. Nebojte se v těch kabinkách udělat něco přes čáru a vyzkoušet si například takovou tu krásnou bundičku, která vlastně vychází z košilového střihu. Opět trend, který už tady máme 2 roky, ale on se pořád obměňuje, pořád má ty niance jinak. A tady vidíte, že funguje i kůže z kůží, kdy já nechám právě ten svetřík trošku vykukovat, tam se změní ta hra a vlastně přestože jsem v černé,
a je tam jenom ta jemná bílá, tak to vypadá šik. Z Beaty Heyman nádherný, přenádherný šál, který prostě právě dotváří ten look a on je takhle oboustranný, takže buď si zvolíte, že tam je víc té černé, anebo víc té béžovka z té barvičky. No a opravdu vidíte, co to tvoří, když si jenom ležerně přehodím ten šál přes ten celý look a dodá to tomu tu tečičku a já vlastně můžu běžet, nahodím černé klasické boty, nemusím nic řešit a mám to. Takže moda není o tom, že to musí být jako nějaké složité, ono vlastně v podstatě, i kdybyste si pod to dali obyčejné bílé tričko, už to bude fajn. No a my se pojďme podívat na další looky, které jsme si pro vás připravili a kombinace ze značky Monary. Kombinace, každopádně šaty jsou čistota, šaty jsou rychlé, oblečené, nekomplikované a mnoho žen je miluje. Tento střih milujeme my, protože všechny ženy, které třeba i nerady ukazují břišní partii, prostě partii bříška, nebo mají rády svůj komfort, mají rády takovéto pohodlíčko, tak jásají, když vidí tento typ šatů. Stojáček, lehce zdobené právě u toho stojáčku, aby upozornili nahoru na obličej. Skvělé rukávy a tentokrát dámský rukáv zakončený takhle zajímavě, netradičně rozparkovým efektem. Takže je to něco extra, je to něco zajímavého a vy si můžete už jenom vybírat, buď to zelená nebo černá. Jste milovníci vyštíhlených modelů, tak tady pozor, milé ženy, protože na sobě mám právě kousek, který je vhodný právě do sáček, do kožených bundiček, do různých stylingů, kde budou fungovat jak černé saténové sukně, široké kalhoty a la palazzo styl, které se teď tak hodně nosí a samozřejmě denim, který tomu dodá trošičku více nádechu, casual, takže je to opravdu o vás. Každopádně toto je takový ten pilíř šatníku, který ale má na sobě vzor, je to nestejnoměrný proužek, příjemný materiál, vidíte, kryje partii paží, stojáček, který nějak neškrtí a nedusí a prostě to funguje. Zatím jsme si hodně povídali o vrchních dílech, je tady ještě vestička a ještě jedna vestička, kterou bych vám ráda představila. Tato vestička krop s nástřihy po stranách, výborná na rozvolněné košile, ale pokud už vás košile pod vestama prostě nebaví, zdá se vám to, že už toho tady bylo hodně, tak zvolte právě tu síťovinu, o které tady pořád hovořím, protože ta síťovina pod tím vypadá prostě jinak. Takže parádní kombinace, no a my už se můžeme vrhnout ještě na tu poslední vestu, kterou jsem vám neukázala a to je tady tato. Takže 3D záležitost, ten chloupek je jemňonký, nějak nevystupuje do prostoru. Záměrně jsem vestičku dala na Janu, protože víte, že ona má to poprsí větší, tak abyste viděli, že i žena s větším poprsím, pokud je to Včko, je to černá, tak může nosit tyto 3D efekty a vůbec se toho nemusíte obávat. Jdeme dál. Jsme ho neviděli, teď jsem úplně zamotal, tak je saténový vršek.
On je parádní v tom, že přední část je ze saténu, kapucka je ze saténu, ale zádová partie a partie rukávu je pružná. Takže je to taková halenka moderního vzhledu, moderního stylu a mě velmi baví do kombinace například s kalhotami tohoto typu. Jsou to teda a la cargo styl, protože to má kapsu, ale co je tam parádní, milé ženy, tak jsou to tyto zajímavé detaily na kotnících, jsou to přesky, které možná byste si mohli říct, že to udělá jako takový tvrdý efekt. Vůbec ne. Zatím jsem to viděla na ženách a je to parádní elegance s nádechem takového malého rebelství, ale opravdu jenom s nádechem. Takže kdo se bojí, tak se nebojte. A kdo se přesto bojí, tak zvolte spíše tento model, kdy máme teda zase opět kapsu na straně, ale už jsou to ty kalhoty s pružným pasem, dolů se lehce zužující, no ale ten materiál. No, ten prostě budete chtít nosit, protože nejenom, že zpevní krásně postavu, on ji jako podrží, nebude se vytahovat, ale je už to opravdu ten hutnější, pevnější materiál na ten podzim. A za mě jsou to kalhoty, prostě, které nebudete chtít z toho šatníku ani po 5 letech dát. Prošli jsme si kolekci Munary, já věřím, že vás procházka touto nádhernou módou bavila a baví. Líbili jsme se vám, líbí se vám, co děláte, líbí se vám informace, které jste dostali, protože jsme si pověděli, že bílá není jenom bílá. Řekli jsme si o různých strukturách, co dělají, jak s nima nakládat, ukázali jsme vám spoustu zajímavých kombinací, například, že pod vesty letos můžete nosit síťoviny a la roláčky. To všechno v jednom pořadu. Za mě spousta inspirace na letošní podzim, takže komu jsme se líbili, dejte like a když jsme se vám líbili hodně, tak odeberte náš kanál. Jak se dostat do našeho kanálu, je to snadné, dáte prostě kolečko, které tady bude běhat, na něj kliknete a už budete součástí naší rodiny La Gabriela. Já vám velice děkuji za to, že s námi jste. Velice děkuji za to, že na nás vůbec nezapomínáte, když je léto a stále objednáváte z našeho e-shopu www.monary.cz nebo www.lagabriela.cz. Za to jsem velmi, velmi vděčná, protože milá ženy, vím, že nejsme v kontaktu úplně napřímo, je to tady přes obrazovku, ale věřte, že cítím, že vás to baví, cítím, že jste si na nás zvykli a že ten náš styl těch rodinek a toho, že ta móda v tom šatníku může vyjadřovat naši osobnost, ta móda v tom šatníku může dávat smysl a vy tím pádem můžete lépe vyjadřovat, kdo jste a pracovat na sobě nejenom zevnitř, ale také zvenku. A s tím se s vámi rozloučím a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. Mějte se krásně, nashledanou.